Krásný dobrý den, milí fanoušci. Já jsem rád, že v další časovce tady můžeme přivítat v našem studiu zástupce Autoklubu České republiky Tomáše Kunce. Tomáši, ahoj. Ahoj Petře, dobrý den. My se s Tomášem už nějakou dobu známe, takže já nebudu zastírat to, že si tykáme, což je pro mě čest. Tomáš je generální sekretář automobilového a motocyklového sportu, což si myslím, že významná osobnost autoklubů České republiky a hlavně je to vstaženo k nám, k fanouškům motoristického sportu, takže, takže o, to, o to jsem radši, že tady máme takovouhle významnou osobnost a hlavně Tomáš je zapojen také do organizace s premiérového závodu VRC v České republice, což je pro mě osobně obrovská, obrovská událost, která se mnou hejbe. Tomáši, jakou vlastně zastáváš funkci v organizaci Středu evropské rally? Petře, děkuji za pozvání. Jsem rád, že jsem mohl přijít na tvé pozvání do tohoto pořadu. A co se týká organizace mistrovství světa, tak jsem zodpovědný za to, že naši část mm -hmm. připravíme bez problémů a a jak si řekl, dokážeme tady uspořádat podnik mistrovství světa s patřičným zážitkem pro pro všechny diváky a fanoušky motorsportu. Mm. Protože já si myslím, že je to obrovský úspěch, že se nám to podařilo a že máme tady podnik mistrovství světa v rally. Mm. Já se to myslím taky a ještě než se víc rozpovídáš, tak já, i když je to trošku netradiční, vždycky nechávám víc mluvit hosty ale mám teďka trošku na srdci něco, co bych rád světu sdělil a zejména našim fanouškům. Já z toho mám teď obrovskou radost, že se něco takového povedlo. Chápu, že kolem toho jsou různé otazníky, jsou kolem toho dneska i nějaké diskuze, jsou kolem, vytváří se možná i mýty, ale pro mě opravdu jako pro srdcového fanouška rally sportu jako uvědomění si, že dneska nebo za pár dní tady v České republice opravdu bude závod VRC, je něco neskutečného a přiznám se, že jsem si udělal takový soukromý seznamovací jízdy na rychlostních zkouškách. A když jsem byl na Šumově, a představil, se, představil jsem si, že těma úvozama, že se tam budou hnát uh, kluci jako Pera a Ožier a tak normálně normálně to se mnou až jako hejbalo. Normálně jsem měl chvílem až jako slzy v očích, když jsem si představil, že teď to tady máme. My jsme zatím jezdili na soutěže Mistrství se po světě, jezdili jsme do Finska, do Švédska, všude možně, a teď to máme prostě tady. Takže bych byl. Jenom bych byl rád, aby jsme si to neskazili a proto, proto tady mám i Tomáše, aby jsme si trochu pověděli, co zatím bylo. A teďka Tomáši už teda přestává mluvit mravenet. A zkus nám vysvětlit, jak se to vlastně celý dalo dohromady, jak to, že se po takových letech prostě najednou teď povedlo být součástí soutěže mistrovství světa. Byl to běh na dlouhou trať. Nepodařilo se to vyjednat za měsíc, za týden. Jednali jsme o tom opravdu dlouho. Ta myšlenka tady vznikla tak dva roky zpátky, když jsme se začali bavit o tom, že samozřejmě bychom chtěli tento vrcholný podnik jako země zaslíbená rally. Mm. Troufnu si říct, že náš šampionát rally patří k těm top ve světě a na evropském kontinentu. A tak jsme i tady v vnímání jako na u promotora, u, u mnohých týmů, takže snažili jsme se. Snažili jsme se o to, abychom ten podnik mistrovství světa dostali k nám. A ty diskuze probíhaly s Barum Rally, kde jsme byli nejblíž. A bylo to v době covidu, kdy v podstatě ten kalendář se z důvodu toho celosvětového lockdownu a potom těch jednotlivých restrikcí na těch jednotlivých kontinentech, a rozměnil, rozmělnil ten šampionát mm -hmm. tak, že bylo těžké prostě postavit kalendář, tak tam byla určitá šance dostat barumku do kalendáře mistrovství světa. Bylo to i ufinancovatelné, měli jsme nějaké přísliby, ale bohužel se to nepodařilo. Nicméně my jsme se neustále ještě snažili o to, abychom tady tu cestu třeba nejenom na barum Rally, ale i druhou cestu spojením se s, s některým z autoklubů, které jsou v okolí našich stá, našeho státu, a, aby jsme ji dokázali třeba přivést k nějakému konceptu, který bychom předložili a ukázali promotérovi, jestli, jestli je to životaschopné, jestli by se jim to líbilo. A, ta cesta se ukázala s Německem, kdy, kdy nás v podstatě i německý autoklub oslovil, že má stejnou myšlenku, protože ta tradice světové rally v Deutschland rally, je, je, velká, v podstatě působil tam tovární tým Volkswagen, působili tam v podstatě i velcí partneři, takže oni, oni nesli také těžce to, že, že, se, že vypadli z toho kalendáře. Takže v podstatě nějakým, nějakou diskuzí, nějakou naší příhraniční možností a spojením se v, v podstatě vznikl tady tento koncept. Ten jsme si vyzkoušeli při loňské Dreisteterelli, ale v podstatě už v té době probíhaly nějaké rozhovory, nějaké diskuze o tom, jestli tady ten koncept by byl, by byl možný nebo ne. Tento podnik byl odpozorován, byl odpozorován pozorovatelkou FIA michel Mutonovou. Aha. Podnik jako takový se líbil, ten koncept, byť se nepovedl tak, jak jsme si všichni představovali, jak na německé straně, tak i u nás. A nicméně v podstatě s tím, jak vypadal šampionát, jak vypadal kalendář, tak, tak se uvolnila šance prostě mít ten slot mm. pro nás. Mm. Takže bylo to v přičiněním diplomacie uh, pana prezidenta Šťovíčka, pana prezidenta Ensra uh, z DMSB a z ADAC uh, a ti to uh, se zasloužili o to, že promotér v podstatě nás zařadil na seznam uh, těchto podniků Mistrovství světa mm. pro 23. Mm. I hned se podařilo vyjednat tříletou smlouvu, mm. takže máme v podstatě tento koncept tohoto šampionátu na tři roky a je tady nějaká vize obecně, jak vnímáme jednotlivé disciplíny v rámci FIA. Uvedu příklad, jsou zde závody typu Bacha, které jsou kratší a potom je tady jeden podnik, který je další a to je Dakar, nebo máme závody Endurance, které jsou šestihodinové a jeden, jeden závod je 24-hodinový Le Mans, tak v podstatě i v tom šampionátu mistrovství světa rally udělat třeba jednu rally, která bude nad rámec vůbec toho celého šampionátu. A to by třeba mohla být nějaká kontinentální rally, která půjde napříč většinou států mezi sebou a, a bude třeba mít jako další, další den. Takže to je taková nějaká úvaha, která je v budouc do budoucna. Tak tímto stylem uvažuje FIA. A my jsme tady u toho, zahajujeme start ve světové metropoli uh -huh. a, a uvidíme, kam se nám to podaří celé posunout. Uh -huh. Tady ten koncept o té dlouhé rally, která by třeba mohla končit i kalendář, ten roční, už jsem něco zaslech, možná je někde promoter, o tom, o tom se někde zmiňoval asi by to bylo zajímavé. Je možné, že teď to, co se tady odehraje, že bude takovým jako testem, jestli to je proveditelný, jestli vlastně i ty týmy to budou chtít, anebo myslíš, že třeba pro ty týmy je to spíš jako přítěž mít takhle dlouhou, těžkou roli? Je to logisticky náročnější, nicméně myslím si, že tím konceptem, který jsme třeba udělali letos, se to dá stihnout. Hmm. Je to jakýsi návrat ke kořenu, protože v podstatě podniky mistrovství světa rally nebo vůbec velkých soutěží vedli od podstaty přes několik států, byly to hvězdicové jízdy, byly to jízdy pro, pro větší území, hmm. takže je to jakási vize do budoucna, pojďme si ji vyzkoušet teď a, a jestli, jestli tam přibyde jeden stát, jestli, jestli ta časová dotace bude další, bude tam třeba jiný koncept servisních parkovišť. To je s otazníkem, ale, ale určitě ta myšlenka je na stole a pojďme si ji vyzkoušet v tomto měřítku a uvidíme, jaká bude budoucnost. Mm -hmm. Ty Už vlastně v té první odpovědi si trošku mi vzal jednu z mých otázek, když jsem se chtěl zeptat, jak to bylo s těma dalšíma soutěžima, které se zvažovaly. Ty jsi sám zmínil Barumku, takže Barumka se rozhodně zvažovala, že by mohla být tou soutěží mistrovství světa. Proč to nakonec dopadlo tak, že se vybrala, vybrala, vlastně ne konkrétní soutěž, protože tady se nejedná o to, že by se já nevím, z stala soutěž mistrovství světa, nebo etapa mistrovství světa, nebo Zrelí Krumlov, ale vytvořil se takový jako mix, vlastně někde něco jako uprostřed. Proč, proč nebyla oslovená třeba jedna konkrétní soutěž, aby se ukázala a řekla, vy budete tou jednou etapou tady v Čechách? Protože v, v podstatě začali jsme vyjednávat diplomaticky uh, i s německým autoklubem na, ta, na tady tomto konceptu. Uh -huh. uh, viděli jsme i z, z těch um, reakcí, které byly na FIA, které byly u promotéra, že by tady tento typ podniku byl větší zájem a měli jsme větší čanci uh -huh. dostat se do kalendáře tím, že by jsme vlastně ve středu Evropy, uh, že by jsme oslovili víc území, uh, víc fanoušků, na druhou stranu je potřeba si sportovně říci, že je sami jako Česká republika, aby jsme tento podnik nedokázali ufinancovat. Mm. Takže proto i to spojení s, s, německou, s německým autoklubem a, a mít tak větší šance na to, aby jsme dokázali finančně připravit a vlastně plán a toho, že podnik je ufinancovatelný, že ho jsme schopni uspořádat a že má nějakou zajímavou koncepci. Mhm. Zmiňuješ spolupráci s německým autoklubem. Na začátku se ještě mluvilo o tom, že by to měla být spolupráce tří autoklubů, český, německý a rakouský. A rakouský autoklub už v tom neparticipuje? Participuje v tom konceptu, samozřejmě, ale je to, je to omezenější část. Mhm. Vlastně to gro leží na ADAC, autoklubu České republiky. Je, zařaz, je zařízena i obchodní společnost, mhm. která má vlastně na starosti veškeré smluvní závazky, veš veškeré vlastně partnerské uh, partnerské aktivity a uh, v podstatě rakouský autoklub nás uh, nás podporuje materiálně, nás podporuje vlastně veškerými lidskými zdroji a není schopný do toho zatím přivést více uh -huh. uh, více aktivit. Uh -huh. Jak moc velká akce a náročná akce je to pro autoklub České republiky? Kolik třeba lidí na tom? Pracuje tady z autoklubu, a pak vím, že jsou nějaké skupiny organizátorů, Zreli Pacheov, Zreli Šumová. Tak dá se říct, jak velký zásah těch Čechů do té organizace bude? Pracujeme v týmu, který je složený z pošumavského autoklubu, z autoklubu Pacheov a v podstatě z přidružených autoklubů, které, které se podílají na tom, že ta páteční etapa bude nachystána. Zvlášť je chystána etapa čtvrteční, to znamená Praha, start, start v Praze, veškeré aktivity v Praze. A v podstatě autoklub jako, jako celek tady toto zastřešuje s tím, že samozřejmě jsou tam, jsou tam osoby a obsazení z jednotlivých podniků, z jednotlivých relí a tím, že jdeme na Šumavě, chystáme vlastně Čínou, chystáme tady tu část, tak, tak spolupracujeme vlastně s těmi přidruženými autokluby. Aha. Jak vznikla ta koncepce té, té české etapy, respektive těch dvou českých etap? Kdo to vlastně vymyslel, kdo to dal takhle tím způsobem dohromady, že je tam ten start v Praze, je tam ten Čínov, je tam ta kuchla. Je, to je odpovědnost naše tady, anebo to bylo nějaká se spolupráce i třeba s těma Němco? Spolupráce byla taková, že vlastně tu rally, když jsme chtěli přivést na svět, tak uh -huh. jsme chtěli startovat ve světové metropoli, kterou je Praha. To bylo na pořadu od začátku, když jsme se o tom bavili. Takže chceme start v Praze. Chtěli jsme udělat ten koncept takový, aby byl samozřejmě přívětivý pro ty týmy v tom smyslu, že máme jedno servisní parkoviště. V tom konceptu, jak jsou podniky reálně really organizovány teď, tak máme jedno servisní parkoviště pevné. To znamená, že ty servisy s náma ne, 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 nemigrují. A, takže, aby, aby jsme se včas dostali třeba do toho Pasova, aby jsme nájili ten počet kilometrů, aby nám to sedělo do času a těch jízdních dob, aby to bylo nějakým způsobem přivětivé. Takže proto, proto Praha, proto, proto Chuchlé, proto zpět návrat do, do Pasova a proto z Pasova opět v pátek na, a, na páteční etapy. To, že jsme vybrali Chuchly, tak jsme chtěli vlastně tady udělat a, a, rz která bude uh, v podstatě prezentací motorsportu, prezentací té rally jako takové, taková super speciálka, super show, uh, kde jsme chtěli ty auta ukázat v jízdě. Uh, samozřejmě je ta, je ta, není to ta klasická rz která vedla lesem, hmm. to taky nebyl vůbec cíl. Chceme to, chceme to opravdu přivést jakoby širší veřejnosti, ukázat tu rally, jaká tady jezdí vozidla a k tomu ještě přidružit Nějaký náš program, to znamená prezentaci autosportu, autoklubu jako takového závodníků zajímavých. Takže to chceme udělat v té chuchli. Co se týká v podstatě dalšího, další, dalšího milníku, který tady je, tak jdeme po 50. na Klatovském okruhu ve uh -huh. čtvrtek. A to je taky jako něco, co jsme si s FIA poměrně dlouho diskutovali, ale. Pak pak to vyšlo jako návrh, který se jim líbil, který prostě podpořili a jedeme o kruhovku, jo, což taky je, prostě není není vůbec v kalendáři mistrovství světa obvyklé. No. Jako. Ale ale s tím příběhem, že jedeme po 50. jedeme snad naposledy mm -hmm. v, tomto, v, tomto, v tomto konceptu té, mm -hmm. té, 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 té tratě, takže myslím si, že se s tím činovským okruhem důsto, důstojně rozloučíme. A, a divácky to bude velmi zajímavé uh -huh. a tam se ta hra líp v podstatě bude startovat, uh -huh. bych řekl. A bude to takový ten highlight toho dne, když v 6 večer prostě vysíláme přímý přenos, uh -huh. s, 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 doufám, že z plného Čínova. No, tak já si myslím, že těch diváků, že tam bude opravdu hodně, protože Čínov to je místo, kde závodil Munary a Rel a dneska tam budou, nebo dneska za těch pár dní tam zase budou ty světoví kluci, takže já se na to těším určitě. Uh, mluvil jsi o Praze, mluvil jsi o Chuchli, uh, zkusme si trošku říct, uh, byly ve hře nějaký další varianty, slyšel jsem, že se mluvilo o, vlastně okruhu kolem strahova, kde se jezdí pražský rally sprint a snad výstaviště v Holešovicích, že bylo taky ve hře. Byli jsme, typovali jsme si tady tyto lokality, bohužel z, z mnoha důvodů nám to nevyšlo, uh -huh. uh, protože opravdu není, uh, není jednoduché zastavit uh, část území a uh, v podstatě ho jenom do uh, dopravu, uh, myslíš? Přesně tak dopravu a obslužnost jednotlivých těch, těch míst v, v centru vlastně velkoměsta. Takže nenašli jsme úplnou podporu v tom, jako co jsme měli namyšleno. Chtěli jsme, chtěli jsme třeba i, i, i to, že bychom jeli částečně vlastně po, po Strahovském okruhu a že bychom se přesunuli třeba na Rošického stadion. Bohužel Rošického stadion už je zavřen, už, už ho nemůžeme využít ta část, která by připadala v úvahu pro ten strahov, nebyla jednoduchá pro zavření ve čtvrtek. Aha. Nemůžeme to zavřít jenom na část, ne. musíme to postavit, musíme tam v podstatě zajistit nějakou obslužnost těch míst a to, kolik je tam firem, kolik se tam pohybuje lidí, není vůbec jednoduché. Takže proto jsme hledali zavřený areál a Holešovice, A nám vyšli vstříc, bohužel ale potom ty naše požadavky byly takové, že jsme řekli, že už ani ty Holešovice nám ne nevyhovují úplně, nejsou, tak, nejsou teď momentálně tak dostupné. kolem se probíhají nějaké rekonstruční práce na vozovce a, a vůbec v areálu jako takovém. Takže, takže proto jsme, jsme pátrali dál a, a jsem rád velmi za chuchalské, za chuchalské závodiště. Je tam výborná viditelnost celého toho areálu. Myslím si, že se nám tam podařilo postavit, nebo podaří se nám postavit v následujících dnech zajímavou tráď a... A že ty obrázky a, a, a vůbec ten dojem z toho závodu tam bude pozitivní. Mhm. Tam asi můžeme říct, že se chystá uh, asfaltování, že část té trati se musí vyasfaltovat, ale pořád to bude mix, že pořád tam budou i, i úseky, které budou šotolinové. Jenom rovné, jenom rovné. Mhm. Jedno zabočení za retardér bude, bude z té tvrdé šotoliny, ale jinak tam bude, bude asfaltový koberec. Stavili jsme ho tak, chtěli jsme vidět, aby ty auta byly v nějakých. V nějakých zajímavých pozicích, to znamená, budou tam nějaké donaty, budou tam nějaké odbočení přes ruční brzdu. Aha. Takže budou ty auta vidět po celou dobu, co tam pojedou. Budou tam doplněny vlastně ta, ta vizibilita velkoplošnými obrazovkami. Aha. Takže já věřím, že si tam ten divák přijde na své. Věřím, že se nám tam podaří získat i nové diváky, které, které, kteří nejsou jako my, že by cestovali tři dny do do Sanrema se podívat a pět kilometrů hmm. na rychlostní zkoušku. Že, že ten rally sport ukážeme i těm lidem, kteří třeba ho nikdy ještě neviděli naživo. Hmm. Já, já si myslím to stejný, jenom chci zase uh, předeslat, že uh, všichni víme, že ten klasický fanoušek rally bude nejspíš na ty šumavský a německý, rakouský rychlostní zkoušky, ale tady nejspíš se objeví jiná, jiná kategorie, jiná skupina lidí, která, kterou to ale zase může oslovit a může to přilákat k tomu, aby se potom šli podívat dál. Takže A ty super speciálky, co si budeme říkat, jsou všude po světě. E, taky už jsme viděli nejrůznější, když se jezdil na parkovišti u supermarketu a kde všude možně. Takže e, prostě super speciálka v Praze taková, jaká je. A moje otázka zní, e, je do budoucna v tom konceptu, že vlastně máme tři země, je možné, že ten start se bude stěhovat, že se třeba objeví, e, že příště se bude stát v Německu, pak třeba v Rakousku a tak dále? Zatím ne. My, my, my jsme spokojeni s tím, že, že jsme tady, že startujeme tady v Čechách. Myslím si, že i celkově je ta spokojenost s tím, jak jsme nabídli tu prezentaci vlastně toho startu, jak jsme nabídli vlastně tu prezentaci těch prvních dvou dnů, vyhovuje zatím všem a, a určitě chceme a, a chceme zůstat u toho konceptu, že budeme startovat z Prahy. Teďka, pokud mám správné informace, tak auta závodní pojedou do Prahy na nějakém traileru, tam se složí odkrouží Kuchly, nebo ještě předtím bude start, a z chuchle pojedou po ose do Čínova. Přesně tak. A z Čínov, po rychlostní zkoušce Čínov zase pojedou po ose do Pasova. Přesně tak. Přesně Takže pořádná tak. porce kilometrů, ale zase upřímně ve světě nic úplně mimořádného. Není to nic mimořádného, myslíme si, že ty dojezdy jsou takové. Já vím, že byla tam taková v to léto kolem, kolem toho měsíce, srpna byla taková Frustrace panovala obecně z toho, že není žádná informovanost, jaký ten koncept bude, uh -huh. nejsou žádné zprávy. Vnímal jsem to také za nás, a prostě my jsme zatím nemohli komunikovat nic, protože jsme nevěděli, jaký ten koncept bude. Uh -huh. My jsme ho ještě jednou měnili, my jsme nepočítali s tím, že ten činov se pojede ve čtvrtek. Uh -huh. Ale z důvodu toho, jak ty dny jsou od středy, čtvrtku a pátku, jak by byly dlouhé, tak v podstatě po diskuzi s tými, po diskuzi s FIA, jsme ten koncept předělali. Já bych za to chtěl moc poděkovat klukům ze Šumavy, že se podařilo vyjednat veškerá, veškerá povolení a, a v podstatě předělat, předělat celý harmonogram a zajistit to, že, že závodíme v tom harmonogramu, v jakém jsme. Ještě na tu otázku tvoji, jak vznikal ten koncept traťe, my jsme oslovili Petra Černohorského, který nám vlastně pomohl vytipovat úseky a vybrat tu trať vybrat zajímavé rychlostní zkoušky po dohodě vlastně s pošumovským autoklubem a připravit takový ten koncept těch tří tratí, která každá je jiná a jsou zároveň tak typické pro nás, pro Česko. Takže ta zpětná vazba, kterou máme zatím vlastně od promotéra, když si projížděl kamerové pozice, hmm. když viděli tu trať, tak, tak, je, tak je dobrá, takže já doufám, že se bude líbit i, i všem těm to a vůbec celému startovnímu poli. Mm. A taky divákům, že kterých čekáme, že, že, že přijdou. Samozřejmě. Když jsme u diváků, tak velká otázka, velký diskuze vzbuzuje vstupný. Na některé soutěže mistrovství světa se vstupný platí, já bych řekl, že na většinu, ale jsou soutěže, kde se vstupný neplatí. Tak jaká diskuze byla tady k tomu a jak velký, řekněme, přínos, třeba nějaký procenta, do té kasy vlastně jsou ty peníze, které se vyberou od fanoušků. To vstupný se prátí podle toho, co máme my zprávy podle hmm. těch podniků z mistrovství světa, jak která země je podporována hmm. a kým. Jsou země, které v podstatě vůbec nepotřebují vstupné na to, aby ten podnik připravili, zároveň ho nemohou ani vybírat. My jsme ta země, která v podstatě pro nás je to vstupné jedno, jedno ze stavebních kamenů toho, aby jsme připravili rozpočet. Takže proto vybíráme vstupné. Proto jsme i to vstupné rozdiferencovali na různé složky, že, že víme, že samozřejmě není ten podnik zároveň levný mhm. na, na to, aby, aby, aby si ho mohla, mohl kdokoliv v té, v té plné míře dovolit. Tak proto jsou tam třeba denní vstupné, vstupné na RZ, vstupné na super speciálku, tak aby, aby si každý tam našel to své. A, a zároveň v, v podstatě ten podnik je tak, když to řeknu, náročný na to. Aby byl v podstatě uhrazen. Uhum. Takže to vstupné pořád hraje klíčovou roli pro nás. Takže to... bez něj by to nešlo. Bez by. Řečen. Nemohli bychom ten podnik uhum. prostě udělat bez vstupného. A to si myslím, že v dnešní době, ať, ať jdete na koncert, ať uhum. jdete na, na jakýkoliv zápas nebo, nebo sportovní utkání, prostě tady ty podniky typu mistrovství světa a vyšší, vyšší ligy jsou prostě spoplatněné. Uhum. No já tomu v celku rozumím. Já už jsem si vstupenku objednal, mě už dorazila, i když se, se spuštěním musím říct ale mám jednu z tisíce nějakých limitovaných a doufám, že si ji pověsím někde potom po soutěži, protože to je první svět tady v České republice a to bude mít jednou cenu. No. Světem rally a internetu se taky nesla možná fáma, možná, možná nějaká diskuze, mít o tom, že tím, že se tady pojede svět, takže ostatní soutěže budou mít problém uh, získat peníze, že, že, že to, že se tady pojede svět, bude mít vliv na spoustu dalších soutěží. Co by si k tomu řekl? Já si myslím, že jsme na konci letošní sportovní sezóny a nedo, ne, nedotklo se to hmm. je, žádným způsobem těch podniků, které byly zorganizovány a vůbec, nejenom hmm. podniku rally, ale všech podniků v rámci Autoklubu. Uh, obecně v, ta dnešní doba je těžká na financování, státní rozpočet se narodil lehce a v podstatě tím, jak Autoklub čerpá samozřejmě státní dotace na, na činnost, na svou činnost, na činnost sportu, tak vznikají různé fámy a vznikají fámy, že když pojedeme ministrovství světa, tak, tak Autoklub z toho uplatí všechno. Není to, není to pravda. My máme samozřejmě na to vyčleněné zvlášť zdroje, zvlášť financování proto, aby jsme to byli schopni ufinancovat, hmm. tak jsme se spojili vlastně se, se, s německým arakem. máme na to nachystaný rozpočet, takže jako byly to opravdu fámy a já, já jsem rád, že, že jsme odjeli sezónu sportovní, tak jak jsme ji odjeli, čekají nás ještě, ještě úplně sezona není odjetá, čekají hmm. nás ještě ty podniky, které jsou ty automobilové show, hmm. takže myslím si, že z tohoto důvodu opravdu to byly jenom fámy, které nás bohužel jenom tak tak to poškozují. Uh -huh. Sezona teda ještě úplně ve finále není, a teďka se soustředíme na ten, na, ten, na ten svět. Očekáváme, že dorazí velký množství diváků, samozřejmě Češi, hodně se očekává, že dorazí Poláci, hodně divoký fanoušci, hodně Maďaři. Jak budou organizované divácké místa? Kdo na těch diváckých místech bude tím, kdo, tam, kdo bude mít rozhodující nějakou pravomoc? Protože... Někde třeba ve světě jsme viděli, že tam pomáhá policie, někdy armáda, tak jak to bude tady, bude, bude nějaké agentury, nebo, nebo to budou mít v rukách ty pořadatele těch autoklubů lokálních. My máme ty složky, které se dělí vlastně z těch pořadatelů, tak jsme oslovili naše pořadatelské skupiny. To jsou to jsou ti pořadatelé, které se budou dívat vlastně od páských tratí, kteří mm -hmm. budou mít na starosti ta, aby ta sportovní. Připravenost a, a, a angažovanost jejich byla, byla v pořádku vůči tomu, jak, jak ty posádky nám závodí. Dál máme divácká místa, která budou organizovaná. I protože vybíráme vstupné, tak chceme, aby to každé divácké místo bylo vybaveno, aby, aby tam byly prostě vstánky s občerstvením, aby tam byly záchody, aby tam byly záchytná parkoviště pro diváky. Mhm. Touto logikou jsme k tomu spěli i proto, aby jsme dokázali všechny uparkovat, aby jsme dokázali všechny přivez na ta divácká místa. Takže já jsem rád za, za to, že, si, že, jste si koupili vy diváci v předprodeji ty lístky. Pomůžete, nás tak, pomůžete nám tak odbavit vás. Je, co nejsnění k těm přístupům čekáme, že by samozřejmě někde mohli se tvořit kolony, tvořit zácpy, ale opravdu budou tam zase ta výběrčí služba z profesionálů, která se skládá z profesionálu, ta bude vybírat to vstupné a bude vybírat v podstatě parkovné a uparkovávat tam všechny z toho důvodu, aby opravdu každý si tam našel to ne. místo. A my i tím, kolik je v předprodeji vstupenek, na která divácká místa jsme schopni to rozšířit, jsme schopni v podstatě reagovat na ty, na ty, na ty, na ty požadavky, které jsou na ta jednotlivá místa. Takže pořadatelský je tam koncept našich lidí, profesionálních lidí a a lidí z různých, z různých spolků, ať už jsou to hasiči, ať už jsou to nějaké dobrovolné spolky. Takže z těch všech jsme využili a, a moc si vážím toho, že že v, v podstatě jdou pomoci zorganizovat tento podnik. Uh -huh. Ze soutěží v Německu vím, že to tam je organizovaný opravdu precizně. Jsou tam právě ty odstavní parkoviště, který si zmiňoval. Můžeme se na to spolehnout, že to bude i tady v Čechách? Můžeme se na to spolehnout? Říkám tady tou optikou, tady tou logikou. K těmto místům přistupujeme. Já jenom bych apeloval na diváky, aby opravdu dbali hmm. pokynu pořadatelů, že byť, byť jsme už měli minulý týden některé testy, vím, že tam převládali emoce vidět vlastně poprvé tovární týmy hmm. u nás, ale nevždy jako diváci respektovali naše pokyny, takže ne vždy byli v těch diváckých místech, by to ty testy byly soukromé, tak jsme tam vytvořili pro ně divácká místa a ne všichni, ne všichni respektovali pokyny našich pořadatelů na místě, tak bych dbal, tak bych přál, nebo tak bych si přál to, aby, aby diváci opravdu dbali všech pokynů uh -huh. pořadatelů a, a, a jedině tak jsme schopni to odpořádat uh -huh. bez problémů a všichni uvidí a všichni zaparkují svá vozidla a všichni se dostanou uh -huh. na ta divácká místa. Na čem všem bude záležet, aby se ta soutěž tady opakovala dál. Teďka jsme se bavili o tom, že smlouva je podepsaná na tři roky, ale ty jsi zmínil třeba teďka diváky, tak třeba, já nevím, bezpečnost diváků a jaký jsou další parametry k tomu, aby na konci ten promotér Afia FIA řekli, jo, ta soutěž se povedla, v Čechách se pojede dál, nebo tady v tom regionu. Platí to jako pro každý podnik. My musíme, my musíme tento podnik uspořádat bez problémů, to znamená od, od těch ceremoniálních startů až, až po tu poslední rychlostní zkoušku, zajistit sportovní kvalitu těch rychlostních zkoušek, zajistit to, že máme pořadatelsky službu vlastně vzdělanou tak, že všichni vědí, co mají dělat v případě nějaké nehody, v případě nějakého problému zajistit průjezdnost a, a přístup ke všem tratím. Uhum. Takže klasicky, jako každý podnik od, od mistrovství České republiky až po takto velký podnik je vždycky je vždycky posuzován tak, že byl odorganizován bez jakýchkoliv problémů, ta se odjela, nedocházelo k žádným spožděním a, a v podstatě k nějakým dopravním kolapsům kolem. Takže je těžké predikovat, kolik přijde lidí, je to byť je to nový podnik, čekáme, připravujeme se na to, že přijde, přijde spousty diváků, chceme být připraveni na to, že, že všichni opravdu se dostanou tam, kam se dostat mají a že samozřejmě nijak to neovlivní vlastně průjezdnost té trati jako takové. Musím se zeptat, jak, jak hodnotíš a jaký máš názor na obsazenost vlastně uh, té soutěže, co se týče posádek. Teď seznam přihlášených už je venku. Uh, já jsem trošku čekal víc aut a trošku jsem čekal, že, že tam bude i víc českých posádek, u kterých se původně zvažovalo to, že z dokonce budou mít problém se tam dostat. Tak mě překvapilo, že jich tam není úplně tolik. Já osobně se. Přiznám, že jsem tady toto číslo, které, které jsem si tak odhadoval, že, by, že bych byl spokojen, kdyby bylo tolik posádek, kolik teď je přihlášených. A samozřejmě ten podnik je to zase podnik mistrovství to je to ta, ta nejvyšší náročnost a na ten nejvyšší level toho závodění v té dané disciplíně, takže není nikterá levný na to se ho zúčastnit. Zase rozumím tomu, že jsme na konci sezóny, když se podíváme i tu na, na tu naši špičku tak jsou to jezdci, kteří jedou buď mistrovství republiky nebo nějaké vybrané zahraniční šampionáty. Takže už postavit se na start bez partnerů není vůbec jednoduché. Takže, takže uvidíme. Cílem je také ukázat tento podnik v tom nejlepším světle, vzbudit zájem u partnerů, aby samozřejmě i pro nás, pro ten český rally sport, jsme získali třeba další nové partnery, protože začnou podporovat někoho, kdo by se mohl zúčastnit třeba celého, celého šampionátu v té dané kategorii, prostě vzbudit zájem, ukázat vlastně tento sport v co nejlepší kvalitně a ukázat dobré jméno českého motorsportu. Uh -huh. Já jsem jako za to velmi rád a i tak to vnímám vlastně v, v oblasti vlastně Mezinárodní automobilové federace, když se potkáváme s kolegy, tak vnímají, máme tady autokros máme tady závody do vrchu, Máme tady rally, máme tady motokáry, ale to z mistrovství Evropy. Takže naše malá země opravdu má velké jméno v oblasti Motorsportu a, a jsem rád, že ho budujeme dále, že jsme teďka na začátku někde velkého mezníku, v podstatě mít tady stabilně podnik mistrovství světa v rally a, a, a pracovat na něm a rozvíjet ty disciplíny, které, které máme a, a jezdce, kteří by třeba mohli se zúčastňovat v budoucnu pravidelně vlastně podniku mistrovství světa. Hmm. Tak já si myslím, že rozhodně máme nakročeno dost dobře. Jak říkám, myslím si, že to je opravdu mimořádná událost. Jdeme do závěru. Tomáši, co bys vzkázal divákům, kam bys je chtěl nasměřovat, co bys jim chtěl vysvětlit a trošku klást na srdce, využij příležitosti. Já už, jsem, já už jsem to tady zmínil, ale já bych chtěl, aby, aby, diváci v podstatě respektovali pořadatelskou službu, naše pořadatele. Vím, že možná někdy bude docházet k trochu stresujícím situacím, na těch příjezdech, na tom odbavování, ale buďte trpěliví. A myslím si, že asi pro nás, pro všechny odměnou bude, budou ty souboje na trati a to, že opravdu u nás uvidíme tu, tu největší špičku v, v rally sportu. Bude se rozhodovat třeba o titulu. A myslím si, že všichni ti, kteří jsou a už připravují ten podnik a už dnes se začínají stavět rychlostní zkoušky. A, a divácká místa, že to dělají proto, ať si to všichni užijeme, tak pojďme si to užít, že ten, že ten závod opravdu bude vrcholem, vrcholem letošní sezóny a, a věřím, že se nám podaří. Já se to myslím rozhodně, věřím, že se to podaří, protože si to přeju, aby se to podařilo Přeju to nám a tím nemyslím německý autoklub, tím nemyslím ani český autoklub, ale opravdu myslím nám, tady tu komunitu lidí, kteří mají motorsport rádi, protože záleží na tom, že pokud se ta soutěž povede, tak máme šanci, že tady budeme eh, podobně kvalitní závody výdat dál. No a to si myslím, že by bylo asi to, to opravdu nejlepší. Tomáš, je tobě moc děkuji, že jsi dorazil, že jsi našel tady v té hektické době trochu toho času. A že si možná i tady fanouškům vysvětlil některé věci, které zůstávaly někde s nějakým otazníkem. Díky moc a, a asi se uvidíme v Klatovech nebo v přiledném okolí. Petře, já děkuji za pozvání. Všem přeji, užijte si tento podnik a budu se těšit někde na viděnou. Tak jo. Díky vám, všem, kteří se díváte, díky, že se díváte na časovku, no a dívejte se dál, ale hlavně vyražte k rychlostním zkouškám světové soutěže, protože je to prostě poprvé. Je to neskutečná příležitost, neskutečný zážitek. Máme tady, nebo budeme tady mít ty úplně nejlepší jezdce na světě. Takže chtěl bych se vás nasměřovat někam, kde se můžete dívat. Těch možností bude hodně, ale nejlepší dívání bude u rychlostní zkoušky. Takže já doporučuji, kupte si vstupenky, abyste se dívat. Zdraví vás Mravenec a Tomáš Kunc. Mějte se krásně. Ahoj.